Ahoj lidi, já jsem tady po dlouhé době po mojí bouračce, víte, že jsem se odmlčela a dneska to bude trošku o fyzických bolestech, protože nejenom, že jsem si teda 2 měsíce strašně zkusila, ale mám tady pár dotazů, respektive a vlastně to celý odstartovala paní, která si koupila, myslím, můj program EFT online, takový ty základy a píše, že používá EFT na bolesti hlavy, na migrénu. A že někdy to EFT pomůže a ta migréna zmizí hned, což je jako úžasný, protože z mý praxe vím, že migrénici říkají, že musí tu bolest zachytit hned. Jako oni poznají, že to začne a musí to zachytit jako ve správný moment. Říkají, že když se ta migréna rozjede, tak většinou už to jako nejde uťukat. Každopádně mi vlastně paní píše, že má letité bolesti hlavy od krční páteře a EFT už na to nereaguje, nebo respektive ty bolesti nereagují na EFT. Že zpočátku to reagovalo, ale postupem času čím dál méně. A že si musela vzít vlastně prášek a ptá se, kde dělá chybu. Nikde určitě neděláte chybu. To je vlastně to, co v jednom videu vám vysvětluji, že EFT má 3 úrovně. Tu laickou, tu profesionální a potom vlastně tu kvantovou, to optimal. A vy jako laici, když si ťukáte na cokoliv, tak pořád se jakoby pohybujete na takzvaný povrchový úrovni. Vy si ťukáte to, že vás to bolí a takovýhle věci, ale my potom hledáme různý příčiny. A to je vlastně to, ta odpověď na ten dotaz té paní, jakoby co dělá špatně. To já nemyslím, že něco dělá špatně, spíš něco nedělá asi dostatečně, nebo samozřejmě všichni, kdo to děláte. Ale problém je v tom, že já vám úplně jako takhle jakoby bez vás nedokážu poradit. Jo, na to třeba mám ideálně tu Skype konzultaci, když už víte, jak ťukat a trošku se v tom jako orientujete. Jenom potřebujete nějaký to vedení, protože pokud se díváme na použití EFT na fyzickou bolest, tak jednak to může být, jako vlastně to EFT může být místo prášku. Že aniž byste si brali prášek, tak si to odťukáte a na nějakou dobu to přejde a potom se ta bolest vrátí. A to vlastně znamená, že teda je něco, co tu bolest způsobuje a na to už je samozřejmě potřeba trošku jako víc, než jenom vědět, jako na který bod ťukat a jakou frázi si říkat, že třeba, já nevím, píchavá bolest v pravém koleni. A to je ten moment, kdy vlastně já potřebuju vás, abych vám mohla pomoct, protože bez vás já se nemůžu zeptat na ty věci, které potřebuju vědět. Každopádně v podstatě my potom hledáme, čím to začalo, co se stalo, nebo s čím to souvisí. Tak paní třeba mi tady píše, že to souvisí nějak s krční páteří, ale já vlastně nevím, jestli se s tou krční páteří něco stalo, jestli měla nějaký úraz, nebo jestli to jenom někdo řekl, co přesně to tam způsobuje. A zase mám video, vlastně, v kterém vám vysvětluji, jak pracovat s lékařskou diagnozou, protože když mi doktor řekne, že co já nevím, nějaký obratel tlačí na něco a to způsobuje bolest hlavy, tak já už vím, že to budu ťukat jako ve smyslu bolest hlavy z tlaku z obratle třeba, jo, tak to jako jen tak jako plácnu. Každopádně v podstatě jako trošku aspoň vím, jak se mám orientovat. A nebo někdy se klienti divějí, když s nima pracuju, že třeba přijdou s bolestí hlavy a řeknou, že jí mají od něčeho. Ať už to je úraz, nebo ať je to nějaká životní situace, nebo no asi vlastně nic jiného mě napadá, úraz, životní situace, operace, cokoliv. A já vlastně vůbec se nezabývám tou bolestí hlavy jako takový, ale zabývám se tou věcí, která to vlastně jakoby celý vyvolala. A tím, že já zpracuju tu věc, tak ta bolest hlavy zmizí sama. Ale právě proto říkám, že to je jako hodně složitý téma. Můžu na něj mluvit hodiny, a nebo to můžu říct jako za 5 minut, že bez vás já vám nedokážu nic poradit, protože prostě nevím, co tam to tělo jakoby vymyslelo a na to potřebuju klást spoustu otázek, který vy mě musíte vlastně jako odpovědět, aby jsme se v tom všichni jako zorientovali. Pak tam byl dotaz, teď to nebudu hledat, protože to je někde na Facebooku, asi by to trvalo dlouho, ale paní třeba se ptala, že dneska jsem upadla, odřela jsem si kolena. Ups. Tak tam jako to EFT, to je zase, jo, pokud se vám něco stane akutního, jakože upadnete a odřete si kolena, tak prostě hned ťukejte, co já vím, pálení kolen, odřená kůže na koleno, to, co to je, protože v podstatě jako ten moment, kdy se vám to stane, tak to je, jako kdyby to tělo tu frázi říkalo samo, jo, já třeba vám dám příklad, tohle jsem na něco šahla, jo, já už vím, pekli jsme buřty a ta moje trenérka mi podávala tu
vidlici, ale ona ji předtím opalovala a já na ní koukala, jakože ji opaluje, jako, že jo, jak se místo mítí, tak se opalujou, tak ji opalovala a nevím, jako, měla jsem nějaký zkrat a říkám, opálila jsi tu vidlici a žála jsem na tu vidlici, jako inteligent, no takže samozřejmě jsem si hned udělala puchyř a spálila jsem si ruku a v ten moment prostě jenom ťukám, jako pálení třeba ukazováčku, pálení pravýho ukazováčku, pálení pravýho ukazováčku, spálený pravý ukazováček, pálení pravýho ukazováčku, pálivá bolest pravýho ukazováčku. Ale i kdybych to jakoby dá se říct neříkala, tak to tělo prostě tu bolest cítí tak intenzivně, že když já ťukám, tak ono jako na co jiného by to ťukání použilo, než na tu intenzivní bolest. Ale každopádně jenom si to prostě jako nazvěte a ťukejte to. Nebo když jsem odlítala, před pár lety jsem odlítala na Bali a na letišti, v letištní hale, těsně před tím, než jsem šla vlastně na to odbavení, mě prasknul lítkovej sval. Ale já nevěděla, co to je, já jsem prostě jenom z té hvězdičky jsem viděla a teď jsem se tam snažila doplazit, aby mi nezavřeli vlastně to odbavení, protože to bylo na poslední chvíli. A dávala jsem jí tam takhle pas a jenom jsem se takhle furt ťukala. Prostě dávala jsem jí pas a jsem si ťukala, a protože to tělo prostě nic jiného v podstatě při té strašné bolesti jakoby necítí. Takže ani kdybych tu frázi neopakovala, tak to tělo prostě samozřejmě jako ví, že aha, tak tohle mám teď jako problém, protože to je akutní. Ale jinak, jako když si třeba odřete kolena, tak na tom ani jako v podstatě není moc co ťukat, to je to chvilkový, jakože teď jste třeba leknuť i třeba, že jste se lekli, nebo ta bolest těch kolenou, pálení té odření kůže a tak. Ale to je věc, prostě s kterou si to tělo samozřejmě poradí. Jo? Tam je ideální jenom si přes něco dát třeba v noci, protože myslím, že i paní to psala, že v noci to prostě pálí, když se obracíš o tou holou kůží a prostě radle nebo tak, tak tam je prostě potřeba udělat nějaké jako opatření, aby se tohle to nedělo, ale jakoby to tělo si s tím prostě poradí samo. Stejně jako se spoustou psychických věcí. Jo? Já prostě vždycky říkám, z většiny věcí se vyspíme. Jo? Prostě se vyspíme a najednou ani nevíme, proč jsme se to večer rozčilovali nebo tak. Ale potom jsou věci, které se v té hlavě jako držej, pořád se tam omílej, to je to moje video jako s tou ohranou gramofonovou deskou a to je potom jako věc na odťukání, že to je evidentní, že ta mysl si s tím neumí poradit sama. A pak tam byl nějaký třeba dotaz, že mám dlouhodobou bolest někde, myslím, že v pravém podbřišku. A zase, když někdo přijde s tím, že má dlouhodobou bolest v pravém podbřišku, tak já v první řadě chci vědět, když mi řekne, že je dlouhodobá, tak chci vědět, jestli teda z lékařského hlediska to má zkontrolovaný a nic tam prostě jako není. Pokud doktoři nic nenašli, tak je to potom indikovaný pro mě, protože je to teda nějaký psychosomatický nebo nějaký prostě jakoby ne úplně to fyzický, co oni dokážou opravit. Takže mě potom zajímá samozřejmě zase jako, čím to začalo. Nejdřív ťukám tu bolest jako takovou, protože velmi často tím ťukáním ta bolest prostě fakt jako jenom zmizí a nemusím šťourat do toho jako dál. Prostě zmizí a to nám stačí a už se nevrátí a stačí nám to. Ale někdy prostě třeba nemizí, tak potřebuji vědět jako, čím to začalo, jako jestli to tak jako se z ničeho nic stalo, nebo po něčem. A pokud ten člověk něco ví a má tam v té hlavě něco, tak potom samozřejmě pracuji s touhletou událostí. Ale jak říkám, to, jak pracuji s tou událostí, to je, buď na to mám videa, kde vám trošku jako radím, anebo už prostě musíte mít nějakou zkušenost. Jo? Proto to učím prostě třeba jako ty lidi, kteří to chtějí dělat jako dobře v tom terapeutickém výcviku. Ale prostě potřebuji vědět informace. Ono to v podstatě trošku je, jako když ťukám alergii, jo, třeba jako, že jo, pupínky, když si kousnu do jabka, nebo svědění, když sním banán, nebo pálení očí, když je někde seno, třeba řeknu. A někdy to tělo v podstatě, jakoby ta alergická reakce může být i to, že ho něco bolí, jo, takže, anebo nemusí to takhle být, ale víceméně to ťukání je stejný, abyste mi rozuměli. Takže jako, co já vím, třeba píchání v pravém podbřišku, když se vohnu třeba, jo, nebo když dlouho chodím, jo, jakoby, že v podstatě ta alergická reakce, tam nejsou pupínky a pálení a tak, ale ta bolest fyzická, ten princip toho ťukání je stejný, aby se to nějak neotočilo, že tady říkám, že bolesti jsou alergický nebo tak, to ne. Jo, ten princip je prostě stejný, něco se mi děje a přitom mě tohle bolí, ale na to zase mám video, v podstatě takový, jmenuje se, myslím, minikurs EFT a tam vysvětluju prostě ty tři body, jak pracovat s tou fyzickou bolestí. Kde to je, to znamená přesná lokace, co to je, přesný určení, jestli to je pálení, píchání, táhlá bolest, tupá bolest. A potom je to nějaká eventualita. A to je právě to, že třeba to bolí jenom při chůzi, nebo při chůzi do schodu. Takže to tam vždycky v té frázi musí být píchání v levém koleni, při chůzi do schodu. A když říkám, když je to takhle, třeba to bolest v tom podbřišku je to dlouhodobý,
tak to je opravdu jako detektivní práce. Jo? Buď to zmizí jenom tím, že prostě na to zaťukáme a odťukáme k tomu i takový třeba, já nevím, strach, co to je, strach, že to je něco špatného, často lidi mývají prostě strach, že až to lidi, teda strach, že až to doktoři konečně odhalí, tak už bude pozdě. To jsou takový jako nejčastější strachy, které se týkají takovýchhle záhadných bolestí, u kterých prostě se nedá identifikovat a doktoři nejsou schopni jako říct, proč to je. Ale z mýho téměř 50-letého života vím, že takovýchhle bolestí jsem měla jako spoustu a stejně jak záhadně jako přišly, tak záhadně zmizely. Nebylo to nic jako dramatického. Třeba teďko jsem... Straší, se mi zapnul počítač nebo vypnul, nebo co dělá. Se omlouvám. Tady mě bolelo prostě, ale jako třeba rok, nebo já nevím, tak prostě mi tady tak jako tlačilo. A ťukala jsem, ano, ani nevím, jestli jsem to ťukala, abych jako nekecala, možná, že i ne, já jsem taková kovářová jako byla. A prostě to není nic, jakože by mě to bolelo, že bych se nemohla hejbat. Prostě jsem tady cítila takový tlak. A jednou jsem byla, vím, že na gyně, a říkám doktorce, co je tady? A ona, ježiš, co je tady? A říkám, no, ta doktorka, tak ona, no jo, ale já už jsem jako, jo, specialista, už si to nepamatuju. A pak to najednou prostě zmizelo. Ale fakt mě to bolelo asi rok, nebo tlačilo. A pak to najednou jako zmizelo. Jo, nebo když si pamatuju, že mě bolela pravá kyčel, a pak prostě zase jako zmizela. Jo, a tak určitě nějaký ezoterik by vymyslel nějaký dobrý důvod, jako že jsem někam nechtěla jít a tady nevím, co mě tlačilo, co jsem chtěla nebo nechtěla. Ale tyhle ty věci, já tohle to nemám ráda, to je takový jako velký zjednodušování. Každopádně, jo, to jsem vám chtěla říct o těch fyzických bolestech, že v podstatě, když je to jako akutní a je to, že jste se praštili nebo něco, tak ťukejte jenom to, co to je. Pokud je to nějaký dlouhodobější, tak musíme zjistit, jakoby, čím to začalo a snažit se najít to něco, co to jakoby vyvolalo a pak to ťukat právě ve spojení. Jo? A nebo ťukat jenom tu samotnou událost. Velmi často, já tomu říkám, zapomenutý program bolesti, popisuju to ve své knížce, v té pro každého, lidem se prostě něco stane, třeba nějaký úraz nebo něco a oni, jakoby to tělo je fyzicky vyléčený, ale na té energetické úrovni tam furt je ta porucha. To znamená, říká se tomu pourazová bolest nebo něco, co je tomu podobný. Jo? A ty lidi prostě to mají třeba 10 let a tam stačí opravdu jedno, dvě kola EFT, jakoby vrátit se do té situace, kdy se to stalo, kdy toto tělo bolelo, odťuká se to a ono si to jakoby na té časové přímce doplní, protože když se nám něco stane, tak jsme většinou trošku se tak jako zamrzneme a ta časová osa, jako kdyby tomu tý mysli neříkala, to už je 10 let zpátky a ta mysl to má, jako kdyby to bylo pořád, jako kdyby tam zamrzla. Takže pořád vlastně jede na té bolesti. A my vlastně tím, že se jakoby vrátíme do té události a odťukáme to bolest v té události, tak se ta energetická porucha opraví a vlastně dojde tam k následnému zaregistrování toho těla, té mysli, že aha, to už bylo, aha, teď už to tak není. Jo? A ta bolest prostě, opravdu ty pourazové bolesti většinou zmizí, prostě jedno, dvě kola EFT a je to pryč a je to prostě hotový. Tak, doufám, že jsem trošku to jakoby objasnila a vlastně teda začala jsem tou migrénou, takže jenom se k tomu vrátím, že to není, že děláte něco špatně, ale prostě jakoby pořád ťukáte jenom na tu bolest a není tam vlastně nic, co bychom jako určili jako prvotní, čím ta bolest jako začala a zase, že to tělo se v tom jakoby zaseklo a jede na tom pořád. To je právě to, jak vám pořád říkám, že jsme takový cvičený opičky. A to se týká jako jakýchkoliv různých jako programů a věcí, které děláme víckrát a pak najednou se tady jako zapíšou a už je děláme jako autopilota, tak je to i s tou bolestí. To tělo prostě často, jakoby, když si přehraje tady ten software, že ta bolest jako tam je a že to je normální a přestane mu to být jakoby divný, tak ji prostě má a používá ji. Jo? A někdy je to opravdu jenom v tom, stačí jako posunout tu časovou osu a vysvětlit tomu tělu tím ťukáním nebo jinak, že tohle už jako není, to už prostě neplatí a teď už jsme jinde a ono se najednou jako posune a řekne, a jo, vlastně ono už to neplatí, to už nepotřebuju a prostě už tu bolest nemá. A to je často, to se vlastně často ukáže, protože když takhle někomu takovouhle bolest odťukám, kdy už to tělo si na ně zvyklo a začne ji vnímat, jakože je normální, tak potom musím s těma lidma ťukat divný pocit, že mě to nebolí, to je divný, že mě to nebolí a jo, a takový jakože
nevrátí se to, jo, nebo je strach, že se to vrátí, ale hlavně prostě ten divný pocit, že to najednou nebolí, jo, a když je někomu divný, že ho něco nebolí, tak je to samozřejmě jako divný, protože normálně je, že nás něco nebolí. To znamená, že ta mysl už si to jako přepsala a tu bolest jakoby nastavila, jako že to je normální stav, normálně je, že mě to bolí. A když mě to někdo jako odťuká nebo vezme, tak to je divný. Tak to je dnešní video k těm fyzickým bolestem. Pokud byste chtěli se na něco zeptat, tak mi napište pod video komentář, já budu ráda a ráda vám zase pomůžu takhle a odpovím. A teď přemýšlím, že natočím možná ještě nějaký jedno videjko. Tak se zatím mějte hezky a určitě budu za vaše komentáře ráda. To je, víte, že to je jediný jako co mě dělá radost, když mi na to video zareagujete, tak pokud chcete mi udělat radost, tak něco napište. A mějte se hezky. Ahoj.